Nazdar dřevostavebníci, tak právě mi prošlo rukama 25 kg cementu a vzhledem k tomu, že jsem ještě nesnídal, tak jsem celkem vyčerpaný, takže teďkon spěchám domů na snídani a co budeme dělat dneska? Budeme zakládat ztracený bednění, budeme zakládat rohy ztraceného bednění a pomalinku betonovat. Základové pasy máme plus minus v rovině, ale musíme podsypávat, protože takový profík na betonování fakt jako nejsem. Takže nám to tam malinko uteklo, nějakých, největší rozdíl máme asi 7 cm, ale budíš, no. Je to lepší než drátem do voka. Takže tak, to je asi všechno k dnešnímu videu, co budeme dělat a pojďte se na to podívat. Tak už se nám veze ztracený bednění a nějaký armování, takže jdeme to složit a můžeme začít řadit. Z toho by se jeden vážně posral, tak jsme začali míchat beton na to, aby jsme si začali zakládat rohy ztraceného bednění na základech a posrala se nám míchačka. Nevím, prostě schazuje nám to chránič, vypadá to na přepálený vynutí a mám náhradní motor, tak zkusíme přehodit motor a víme, co to bude dělat. Každopádně je to skvělý, když pospícháte. Míchačka je kaput. Zkusili jsme tam dát jiný motor, akorát, že nám nepasuje ta řemenice na tohle. Takže je to v hovnu. Míchačka na hovno. Ale dobrá zpráva je ta, že už si jedeme pro novou. Nebo ne pro novou, ale už máme dohodnutou s jedním pánem, že si budeme kupovat jeho. Míchačka, mlátička.